co musím trošičku rozporovat, je to, že vlastně ta částka těch 650 korun byla stanovena skutečně jenom v nárůstu infrastruktury na školství, to znamená mateřská školka a škola, tak jak to místo starosta říkal, ale vlastně tam není zohledněno to, že přijdou si ty nějaké příjmy do rozpočtu na toho nově přistěhovaného člověka, ale zároveň s tím, že Stavská dokončí svůj projekt, tak nám předá nějaké plochy komunikací, předá nám nějakou infrastrukturu podzemních sítí, předá nám část pozemku, kde bude nějaká zeleň, o kterou se budeme starat. A postupně, jak ten projekt roste, tak si se domnívám, že dojde k tomu, že třeba budeme muset posílit jednoho pracovníka třeba do technických služeb nebo té pracovní čety, kterou máme. A to jsou ty nápady, o kterých jsme zatím nemluvili a které nemáme nikde vyčíslené. Jenom o nich potenciálně víme, že pravděpodobně budou, ale nevíme kolik. A mě na tom, na té vyšší příspěvku, kterou jsme zatím stanovili, skutečně vadí to, že jsme neměli na stole exaktní čísla. My jsme vycházeli jenom z toho, kolik si myslíme, že nás bude stát v školství, byť já si myslím, že ta cena zatím je podseknutá, protože ty skutečné náklady jsou aktuálně trošku jiné. Ale dejme tomu, je to prostě nějaký odhad. Ale chybí nám tam prostě ty další náklady, které určitě v budoucnu vzniknou a ty jsme si prostě nevyčíslili. Takže trošku, já tomu říkám, vaříme si krechovou polívku, protože nemáme všechna čísla pohromadě. Proto i ten náš návrh byl výrazně vyšší než to, co navrhovalo vedení města. A zatím se zatím stojíme. Jsme ochotni tu částku třeba revokovat v okamžiku, kdy budeme se bavit o nějakých tvrdých číslech, která prostě někdo vyčíslí, udělá nějaký racionální odhad, ale ten zatím jsme neudělali. Takže já se domnívám, že prostě zatím je relevantní požadovat částku vyšší vůči schránce, protože ta částka bude zasmluvněna.